Dneska najdeme a zabijeme Bloopa a Elgrand Máhu. Vždyť ale Bloop a Elgrand Máča jsou ti největší mořské zrůdy, co jsou tady. Jo, to jsou, ale my je i tak zabijeme, protože my jsme nejlepší. Já myslím, že se jdem dneska potápět. Neky, jdeme zabít Bloopa a Elgrand Máhu. Prvně si pojďte vzít nějaký vybavení a pak je najdeme a zabijeme. Já tam vzadu už něco vidím, nevím, jestli je to Bloop nebo Elgrand Máha, každopádně je to hodně velký. To je šutra. O můj bože, to je kámen, ty nuba, nebo nějaký ostrov. Jdeme se potápět, kde, ale přitom budeme dělat i, že budeme zabíjet monstra, víš? Jo, a Bloop má 50 000 životů a Elgrand Máha má možná ještě o trošku víc. Co si vezmete za potápěcí věci? Já si tyhle. Super, na mě to teda hodně sedí. Já se vezmu tohle asi. What? Podle mě na to stací takhle, možná tohle vysvodím, protože mám takový ten pás, jak to stací. Ani boty. Já mám všecko. Jako vám to vůbec není, mě to sedí docela dobře. Máme potápěcí věci a dal bych si vzal nějaký zbraně. Ani helmu nemáš, tam máš něco z nos. Sám. Jako jo, já mám překrytej nos, protože prasátko dýchá nosem. Hej, Rilly, pozor! Pozor! Vy máte husté zbraně, protože já takhle nemám. Pak jeden. Obecně si tak si je vem, nesu tady za tebou, ty nube. A ty máš práce, chceš poradit, jaké zbraně si zebrat? Jako já bych si asi nejradši vzal AKčko, ne, to bude nejlepší. Tak AKčko má 30 nábojů, můžeš požádat na dálku, takže jak máš třeba od něho, tady skoro, že není sniperka. Brokovnice nejlepší, pojďte. Brokovnice, mega na blízku, jo, sleduj. Tady máš ještě nějakou basic pistolku, fuj. Kup si to laser gun. Jo a takhle, bum, bum. Tak aby tě střílel. Jako to si koupím ještě tak potom a teď. To má jenom dva náboje ta brokovnice. Počkej, to je strašné. Jako podle mě nejlepší mít to AKčko, to střílí na dálku a my nebudeme zase tak blízko Bloopa. Kdy kam jako šel? A tady nahoře jsou nějaký schody, pojď se podívat ještě sem. Ty kulky se nějak odráží. Počkej, já se rychle podívu. Koukneme se ještě nahoru a pak jedeme zabít Bloopa. Tady je podle mě vyhlídka, jo, tady se můžete rozhlídnout. Tak se pojďte podívat, třeba ho uvidíme, ale já se jako trošku bojím. Nějaké armádní lodi dokonce. No tak jasně, protože žádná jiná loď než armádní Bloopa být nedokáže, chápete, jak je Bloop děsivej. Hej, pojďte sem, tady nějaký lift, pojďte se podívat. Co tam jako to je výtah? Tady můžeš zvednout loď, ty nube. Když tam není loď, to nezvedne. A tady můžeš něco zvednout, aha, tak pojďte dolů sem. Fakt jste si jistý, že to je šutr, mně trošku přijde, že to je Bloop. Je to šutr, tak po něm vystřel, ne? No tak dobře, pojďte si vzít loď a plujem. O můj bože, ty kulky strašně padají, tak počkej, já zkusím AKčko. Já už jsem vedle vás. Tak já půjdu asi do téhle lodi a můžeme, tak já se trošku bojím, abych vám řekl pravdu. Jdu s tebou. Tak pojďte mě obeska si. Kde, jeď s Rillym a já padu s Oveska sem. A já to nechci řídit. No tak běž tak čau. Nasedni. Počkej, dobrá. Kde, kde seš? No já jsem vedle lody, jak jsem to pustil na zem. On už je dole, musíš vlastní. Já tě nevidím a skáču. Oveska si jdeme jim ukázat, jak se to dělá. O můj bože, já se topím. Rill, ty umíš plavat, máš potápěčský věci, ty se nemůžeš topit. Jedna stoupí. Já nevím plavat. O můj bože, Rill, dělej, mám tě zastřelej. Glo. On se topí, Oveska si kašlem na něj, jedeme najít Bloopa, ne, ať se klidně utopí. A kde ten Bloop? No jako Bloop bude někde asi ve vodě typu, jo? Bloopa! Tady je! O můj bože! O můj bože, že to je kit! Ne, tam něco je! O můj bože! Tady, pozor! On má 50 000 zápestřím po něm! No má 50 000 životů, což je strašně moc, jako zabijeme, o můj bože, on je po nás. Já se bojím! Já se snažím špeku a ty musíš odjíždět, aby jsme neumřeli. Já beru shotgun, běž na blízko. Kde běž blíž? Já to musím letět, musím, to je blízko moc. Ta shotgun bere 300, ta shotgun bere mega moc. To se nemůžeš takhle špatně ovládat, to si musíš vymýšlet. Ne, to se fakt mega špatně odvládá. Počkej, ty bojem nemůžete třeba do ocasu, tam to bere strašně málo HP, musíte do hlavy. On je sežere, pomoc! Co se stane, Rille? Pomoc! Ono zabil. Pomoc! Ne. No, vypadá to, že jo, dívej se, on se nějak, ono se snaží spolknout. Já ho střílím, nebo? Pomoc! Ne. Já jsem ubral 342 HP. On zabil Rilleho, ne, Oveska se mi nejsme v pasti, že ne? Jde po nás, tak jeď pryč. Já couvo, hloupej Bloop, Rille, jsi zpátky na lodi. Jak může být na moři v pasti, tady není kam zajet. To lodi se strašně špatně couvá. Jako já taky nechci skončit v Bloopově žaludku, musíme ho zabít. Wow, jeď. Ne, já jsem se dostal do smyku, o můj bože, Oveska se, já nevím, co mám dělat. Ne, jeď, tak jeď rovně. Dejte, zabijte ho. Ne. Ona spolkne, ne, ale. Ne. Jo, to si zavinil. Vy jste motli. Ona sežral. Víš co, teď si vezmu svartgear a vypadám jako speciální jednotka. To jsem měl také. Teď bych řídit ty machre a já si vezmu SMGčku, to je mnohem rychlejší než AKčko. Zeber si všechny, víš o tom, že si můžeš zebrat, co chceš. Já ti jdu pomoct, kde? Tady, vidíte, jdeme rychle zachránit, protože není loď tady. Můžeme ho střílet tady z vrchu té lodi. No, možná nemůžeme střílet tady, ne? Nebyly tam dvě ty monstra, nebo se mi to zdálo? O můj bože, pomoc! Tam to jede, Lily. Ne. Já
jsem spadl do vody, chápeš? Počkej, jedu pro tebe lodi, rychle. Spust tohle loď. Pojď a budeš řídit, řiď ty, ukaž jak řídíš, machre. Kde to je lepší loď, tady ve vnitř. Řídím jo, teďka řídím já jo. Jo, ukaž, to je vůbec v shopu, tady si dej koupit nějaký jenom dvojitý peníze a AKčku to nepotřebu. Že ty můžeš střílet a zároveň řídit. Jako tohle ale není všechno, potom tady bude i El Gran Máha, která bude ještě mnohem víc nebezpečná než Blue. No ale čo, ten Blue má jenom 43 tisíc 50, takže jsme mu brali za tou celou dobu jenom 7 tisíc. Můžete mi pomoct, prosím? El Gran Máha má asi 100 tisíc a ještě mnohem větší, kde my se snažíme, ale víš, jak je těžké. Já potom střílím. On to po mne a celou dobu bejte. Počkej, běž na blízko a já použiju brokovnici, BOOM! Unete! O můj bože! Dobré, jak jde, ty nás zachránil. Ne, obeska si dělej! Ne, jedu pryč, já nevím. Dělej! Já se snažím. Vy jste hlavně spatný ze dece všechny. BOOM, brokovnice! Ta brokovnice je mega dobrá. My ho zabijeme, musíme dát to největší kombo na světě. Hloupej blub, co si myslíš, nás zabije, nezabije! Jo, to se mega moc otáčí, tak počkej, tak já zkusím tím pádem jít menší rychlosti a možná se bude líp ovládat. No, bejte, aby by ta hlava vylezla. Oho. Můj bože. Teďka střílej, když je po Kidovi. Když ho Kid bude nahánět. On to otočil. On je ze spodu, on je ve vodě, já jsem viděl jeho hlavu pod vodou. Jo, stopro, on šel po nás. Já jsem nad ním. Ne, Kid jde po tobě, pořád je tady. A vyleze s tou hlavou, já jinak nemůžu sílat. Jako rodně taky střílem, ale vůbec mi to nejde. Bum. Možná se nám hodí do healovat. Myslíte si, že se dokáže healovat, to by bylo docela na nic. Rele, ty máš svůj vlastní loď. No jasně, ale já nemůžu střílet, já půjdu asi za váma. Ta brokovnice přebíjí strašně rychle. Kde jak se střílí s tou lodí? Hej, pamat! To dělat! Pamat! Ta brokovnice dává fakt mega moc, když to po něj budeš střílet. Nechaj, kde seš, kde, pojď sem! Ať si nějde leho. Brokovnice fakt ubírá, střílej s ní. Jedu brokovnici. Že je fakt dobrá. Jako bere hodně. Počkej, kde je? Ne! Viděl jsi ty reakce? A jako dneska si zareagoval fakt rychle, málem nás sežral. Střílím po něm, musíme ho zabít. Já taky po něm střílím. Teďka sejmo. Máš moc srdíček, kde to nabral? Má fakt hodně, ne, oveska si, pozor! Jedu. Pistolka. Počká, to SMGčko je podle mě rychlý, co bere těch 400, jaká zbraň? Shotguna. Ok, tak já budu shotgunou. Musíme toho Bloopa zabít. Právě ta shotguna na blízko, ona strašně rychle přebíjí. On to vždycky pová. Oveska si, jeď. Wow, teďka jsme tam malem skončili, teďka střílej. 1400, to bere mega moc. Co, tak tolik moje brokovnice nedává. Kde běž blíž? Tak já, dádu blíž. Takhle můžeme jezdit. A jakoby střílet po něm, sleduj. Jo, tohle je dobrý. Co on to úplně divně otacil? A můj bože. Protože jsi blíž k němu, ty jsi to pokazil. Počkej, už má polovinu životu pryč. My ho možná fakt dokážeme zabít. Polovinu životu má pryč, do něj, Blupe, umři. Ještě blíž, kde, ještě, no. A ty po něm můžeš střílet, i já. Já to tak dělám, to je dobrá strategie, obeska se. My ho možná fakt zabijeme. Já mu beru, běž blíž, jde zadu. Skvělý, takhle se otacím a jeden vedle nej a jde pobouchávat. Střílej shotgunou. Teďka po něm můžete si úplně všichni. Jo, Do něj, už hodně dostává. A můj bože. On je po něj. Já zase nalákám. Pozor, dobrý, střejkr. 22 tisíc. Minus 3 tisíce. Nevěděl jsem, že Bloop je tak hloupý, jo, můj bože. No, tak on neví, co dělat, on se snaží spolknout akorát. On je strašně silný. On je hlavně pomalej hlavně, potom jsme musel zabít, no, vždycky ujadám. Haha, to je pravda. Jako to je pravda, je docela pomalej. Zkuste fakt tu brokovnici, no, vy asi ne to zrovna, já jsem ubral 5 tisíc tou brokovnici už. Já tu brokovnici používám, já jsem mu ubral milion. Teďka, když mu budeme dávat, teďka do pusy, to musí mega bolet. Počkej, dokážu na té lodi stát a střílet po něm takhle. Wow, sorry. Bocha umře. Nastup si možná radši. Ty zpomalil. Já jsem zpomalil, hlavně když on tě sežral, tak to ubralo mega moc tobě. Oveska si pluj, dělej. To dáme, nebo ne, já jsem tam možná dozadu. Ona sežere. Matka, musím couvat. O můj bože, nekončí tam narůj někdy ten oceán, nebo je nekonečnej? Já nevím, kde máš ojdy, ale počkej, ten ani vidíte naše loď. Kde je ta loď? Ne, to nemůžeš vystoupit. Ne, já spadl do jeho pusy. Oveska si, ne, já taky umřu. Oveska si, pod k nám. Oveska si, ne. Žijete, rychle odplujte, protože vás nezabije, já ho vůbec nevidím, kam až zmizel. Musíte dojet té lodi, dovejte ho k té lodi, protože já už ho nikde nevidím. On je po nás teďka. My jsme byli mega daleko. Vy jste fakt nubové. 135 robuxů. Já jsem přemýšlel, že bych si koupil právě nějakou lepší zbraň. Tady tohoto zlatý AKčko stojí jenom 135 robuxů, což není vůbec hodně, že? A to se dá, to by možná mohlo jít, doví jak je to silné,
ale. Kde, kde je ta loď? No já ji hledám. Já jsi to právě koupil a to má 32 nábojů, podle mě to bude dávat větší damage. To střílí mega hustě. Bam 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 bam. Kolik to má nábojů? 32 jenom, to má i normální, ne? Jo, a má to nějaký větší damage? Jako doufám, že jo, nevím, co by to mohlo mít dát za výhody. Hej, pojďte k té lodi a můžeme jít znovu do bloopa. Je tady něco tajného, ty jsou ty boxy, to se mi nějak nezdá. To by se zakne ty klady a to jim se nejde. No, jakoby jeďte tak, jak jsme přijeli a pořád rovně, hlavně ho tady musíte dovést, jestli ho ztratíme, tak ho budeme muset zase od začátku. To nějak musíte najít, nemůžeme ho ztratit, to je on tady strašně velký, nedej se rozbít třeba ty boxy, že by tam byly nějaký překvapení, že by to byly lucky boxy. O, koukněte se, tady jsou cíle, na kterých můžete trénovat střílení. Kolik to ubírá? Třeba počkej, tak já mu zkusím dát hlavu, vydrž. Dej hlavu, kolik za? 16 byla hlava. Vy máte bloupa, ale nemáte bloupa. 40. Ne, já spadl do vody, o dneska si pojď dolů s lodí. Počkej, tady jsou čluny. A vy se fajn ubová. A tak ty čluny možná nemůžeme použít, to jsou úplně na nic čluny, jak chceš na tom jezdit. On se dají použít, zkuste to. To je pro jednoho, ne? Já nevím, já... Stoj. Pojď za mnou, pojďme člunem do toho bloupa. Tak počkej, já tohle musím dojít. Jo, mám to látnaný. Jo, vidím, rychle, plujeme. Musíš to lepší to ovládání, asi bude to tak rychle. Počkej, tady to jsou oni, kde je jako ten blu, víte kde je? Úplně někde pryč, kam se ho dovedli? No to skozi zde je. Tady. On je hned za váma, střílejte. Kam máme jet? Kde? Obral jsem mu 300 tím hákáčkem. Musíme ho zabít, co se děje? On ho snědl. Já jsem mrtvý. O můj bože, vás zabil ten hloupej blub. Jako já bych asi nechtěl být na téhle lodi na dovolené, jak má velkou tu plout. Dole, tady hnedka pod náma, jde po nás. Já ho vidím, plul pryč. OK, střílem. Tak já po něm můžu střílet, má 5000 zápek, to dám. A ta centa. Třeba zabijeme dřív, než dojde tady Reliakit. Už jsem u tebe. On tam něco snědl, podle mě, možná tu loď. A jeden pane. Jerem, rozej to. Hej, víš co, zkusíme převrátit, ty je koukej. Bouchle se dělat. Se nedá do toho střílet, to je škoda. Nalakáme bloopa na ně, počkej, zablokuju. On je sežere, to bude dobrý prank, ne? Hej, nechte to, pojďte sem. Tak, zablokuju. Kide, co děláš? Ne, jde z bloopové. Počkat, on je sežere, bloopě sežere. Jdeme k vám. Rilly, pojď nám na loď. Ne, nejdeš k nám na loď. Já dobrý. Sejmu Rillyho, o můj bože, jo, ty jsi ho sejmu. Obecka si, co budem dělat? Počkej, teď já přežijeme, převrať to. Jak to mám převrátit, to nejde. Ne. Jo, ne. Ne, já jsem ti to zrovna převrátil. Nubová. Já žiju, utíkám pryč. Pecka, teďka si ještě vylovíme ten člun. Jedu k ním na loď, já se bojím. Ne, tak já ne, já jsem v něm, on mi snědl. O můj bože. Au. Pozor. To zabijeme. Už mám malo hápek. A pan sílem. Co na když umřu? Za chvilku budeme mít bloopa, ale pak zbývá ještě El Gran Maha. Pojď toho dorazit. On je s hlou nohama. Co? On se schoval. No, už není. On je pod vodou, on tady nějak jako jenom pluje a chilluje. Co jako ten bloop dělá? On je po nás, má hodně málo. Aj, mrtvej. Jo, my jsme zabili bloopa. Dobrá práce a dostal jsem 300 peněz, za to si můžeme koupit nějaké lepší věci. Když tam super se jelo spadlo, vidíte to? Jo, já to vidím, a kde si koupím lepší věci? Prý je moře teďka bezpečné, kdo ví na jak dlouho. No ale na jak dlouho je bezpečný, vy si můžete totiž potápět. Hej, pojďte to tady prozkoumat, vy si můžete potápět pod vodou. Já nevím, kde jste. Baby bloop. Co? No prý se teďka objevil 15 000 zápek, tak to je jednodušší, ale další monstrum. Tak kam teďka pojedem, já někam jde, ale asi jdu k vám. Co jako Baby bloop, já se trošku bojím, já už ho vidím! No to je takový bloop, ale menci. Kolik je tady jako morských monster, tady je bloop, El Gran Maha, baby bloop, bez tak bude baby El Gran Maha. Ty si můžeš koupit 4x kapacitu, dokonce 4x lung kapacity, jakože máš více dechu. Já už jsem se málem udusil, jsem právě musel jít ven, o můj bože. No tak si můžeš koupit za 4x za 200 robuxů cca. No tak si taky potápět a pomám zde baby bloop. Kde potřebuji zbraně lepší? Dobrý, tak počkej, tak jedem na lab. Já můžu jít za váma, já už vás tady někde slyším. Já už jsem obral nějaký srdíčka. Pozor, je pod vodou, pozor, je pod vodou, pod tou lodí. Zdár. Oveska si zachraň mě. Co dělá, Rilly, on mi zase převrátil. On je hned u té lodě, pozor, kire. Zde. Já ho sejmu, počkej, pojď sem na stůl. Ty jsi zhrunu nohama, na oveska si. Já jsem jeho puse, umři baby blupe, dobrý, já jsem se ho zbavil. Tak počkej, tak pod kemne. Ty pleš zhrunu nohama.
barva. Ze spodu, nástup, nástup. Ne! No tak jste mocný. No ale teďka nás nělo barva. A já se dopral zbraň upavá. Au, au, tak sorry, zůstaň tam. Já žiju, já přežiju, on je mega slabý, pojď to zabít. No tak pojď ke mne, ne? Je to Baby Blue. Tak jedem, nasedni. Je pod vás v pohodě zabít ale dítě, to je jakoby dítě blupa. Jo je, počkej, jdu po něm střílet. Je to v pohodě. Ha, tenhle fakt dostává. Jako dostává neskutečný totální rekt. My jsme mega sigmy kide. On je asi mega beta. Já mu fakt utíkám, kdyby se to viděli. Kde jste? Ty blupa jsou fakt hloupí. Vidím to, já posu, jde po vás. Jako ten Baby Blue je docela hloupej, ale... Vitálně to posu. Co třeba pak nějaký další ryby, jako třeba Elgrand Máha? Ten bude těžký, Elgrand Máha. Já už pojem střílim. Já mám zlatý AKčko, to je docela dobrý, ale Elgrand Máhy se docela bojím, protože Elgrand Máha kide je ještě mnohem větší než Blue, chápeš? A kolik dáte mi to tvé zlatý AKčko? 40 do hlavy místo 16. Jo, dává to docela velký damage, je to třeba tak 3x silnější než normální zbraň. Pomoc! Rilly, pozor, Rilly, pozor, Rilly, pozor! Pomoc! Já tě zachráním! Ne! Nech mi ho kamaráda Rillyho! Nech ho bít! Za to bylo jenom 30 peněz, to bylo pěkně trapný, ale teď bude zase moře. Moře bezpečný, jaha, jaha! Ten se já potápět. Počkat, jak zjistím, kolik jsem dostal peněz za to? Pojďte se potápět. Já jdem se potápět. Pojďte dát závod, kdo se první dotkne. Ne. Oh, můj bože, on je tady. On je hned u mě. Co to je? Čumte. Ne, on je tady u mě, podle mě, ne? No, my jsme hned u sebe, ovečka, si on je hrozně obrovská. Wow. On má 130 tisíc. Tady je. Tady on je po mně. Já chci pryč, já nemám loď. Ne. On má přes 100 tisíc. Já neumím plavat. Elgrand Máha Xtreme mě zabije. Umři, Elgrand Máha Xtreme. Já tě zachránit. Ne, tak se zabouchala. On tě nějak sejmul. Na jedno kousnutí, tak zabij tuhle Elgrand Máhu Xtreme. Bude mega těžký. No to bude přímo extrém. OK, jsem taky mrtvý. Wow, na ty voce jsem úplně. Jako Elgrand Máha Xtreme je mega těžká. To je tak těžší, jak tvoje máma. Má to ještě dlouhý odsaz. Já zdolám. Zdrhej, on je mega rychlej. Já se taky mega bojím. Já tady půjdu natrénovat střelbu. Bum. Tak se trénuj. Bum. My jedem k tý lodi, tak si jdete do něj, laci tam do telpu. Počká, co to bylo? Jsem tady něco viděl. Ta Elgrand Máha je strašně obrovská. No, nedostřelíme. 8. No, dal jsem mu pár hitů, ale to je strašně daleko. Tak já přivedu, jste blíž. Blíž. No tomu teda moc jako neubíráme i tak. Běž k lodi, běž k tý lodi. Víš, jak se blbě ovládá, prosím tě. Mám to ovládat já. Oveska si asi vzal loď dolů a můžu tě vyzvednout, chceš? Kde? Tady. On srazí. On nám srazí tu loď. On srazí tu na svý hlavní loď. Já jsem ho zasekl, muba. Jo, je zaseklej. Jdem do něj. Myslíš, že je dole něco pod tou vodou tím pádem? No právě, abych to chtěl porozkoumat, potom až teď nic nebude. Což třeba, když nějaké to monstrum umře, tak tam zůstává, dobře jste ho nalákali, tak tam zůstává nějaké věci po něm. On to poveplul. On se nějak otocil úplně. Vidím to jeho pusu. On jde po nás, jde po nás, jeď pryč. Plujem. On je větší než ta loď. On je tak 5x větší než ta loď. Ta jeho hlava je tak 2x větší. 10x větší než ta loď. A co je ten ocas na pod vodou, tak to je mega dlouhý. No právě, ta jeho hlava je stejně velká jak ta loď na příčku. Zajímalo by mě, jestli existuje i Bloop Xtreme, když je Elgrand Máha Xtreme. Co ty jeho zuby, to jsou jak klece. Jako ty jeho zuby jsou mega děsivý, jako Elgrand Máha je fakt nejděsivější monstrum, co existuje, já jsem mega boj. Ty máš brokovnici, po mé brokovnici na takovou dálku je to na nic. A víte, co je dobrý, že má aspoň velkou hlavu, tak se je lehký dát headshot. Já dám. Jde po nich. Nevím, jestli mu teče, tam dokonce i celý svítí. Já nejdobrý, když po nás jede, teďka jde pobouchalo, veď, teďka jde nevím kam. No ne, bouchal. On potápil tu loď, já jdu dolů, já se jdu podívat dolů na dnes, tam něco není. Co ta Elgrand Máha dělá? Proč jde po mně? Já jsem tady nalazil do jejich lodi. Au. To mi snědlo. Kde běž dozadu, tam je další loď. Co tam je jako za loď, já si vezmu teď asi svat. Ne, potápěcky, ne svat. Podle mě to ani brát nemusíme. To jenom, aby jsme vypadali dobře. To je nová loď, kde dívej. To je ta naselat, podle mě. Já v tom vypadám mega hubeně totiž. Tak a můžeme dolů, dívej. Plujem, budeš řídit? Ne. Já už pojem střílím. Bez tebou, chale. My už jedem. A pospěšte se, já se bojím. Oh my bože, možná jsme skončili rychle, než jsme vyjeli o veskase. Byl jste nás mocný, ne dobrý. On je pod náma. To je srandu, ne? On je pod náma, oh můj bože, umřel Elgrand Máha. Čau nubové, pozor, jde po vás Elgrand Máha. No rychlejší, jak to, že jsme rychlejší než vy? No protože my po něm chceme střílet, my neutíkáme. Jo, my se snažíme, víš, a ty se nesnažíš. Neblokuj. Já mám strategii, tak obpluju Elgrand Máhu. Co je strategie? A jdeme jí totálně zničit, to zabitý, ne? Tak jak to funguje, ta tvoje strategie? Já jdu shotgunou, kine. No pozor, on se jak potácí. No budem plout jakoby kolem té Elgrand Máhy a pokud
musíme se nějak zabít, ale... O můj bože! Ona úplně vystrcela tu hlavu a teďka se nějak kloutí pod vodou. Já jsem to věděl, to bylo obrovský. Ona dělá backflip. Může být střetá do ocasu, ne, když je pod vodou. O můj bože, ne, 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 no, omezka si! No to ne, teda snědla na jeden kus. Co dělá, ty kráso? Už není pod vodou, už je ve vás, no vy jste v ní. Co se děje, oni taky umřou. Vy jste taky umřeli? Ne, já jsem plal, já jsem dneska umřel jen jednou. Já nevím, kde ta Elgrand máha, ale je. Zkuste zavolat nějak tu loď. U lodi hned. Podle z druhé strany. U lodi někde jako dole se trošku bojím. Ty nevidí. Počkej, můžeš si jet z lodi, veska si můžeš si jet odsud, dívej. Bum, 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 bum. Tak já zkusím to své AKčko, takhle to asi fungovat bude. Ona má nějaký ucho vystlcený jenom. Já to vidím, ona se kryje. Tak kus pusy, to není ucho. Jako vypadá hodně zvláštně. Aha, ona zvol nohama. Nechceš jít blíž, ať můžu trefit. Ty zuby, fuj, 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 fuj. Aleka zasekla autolát. Dobrý, dobrý, dostává. Což se může třeba trefovat do očí, že to dává více, nebo já nevím, kam se trefovat. Ty jsi spadl. Ne, takhle netrefím nikdy, kde musíš blíž. Tady je loď. No to se ti řekne, už se to udělá, teďka máš. Jo, teď. Ona jde možná po tobě oveska stále, kde má, nebo nevím, ne, už jde po nich zase. Ne, teďka jde po Rilly. Rilly, užij si to. Teďka půjde pod vodu a vyskocí, dílej. Já se tady skydem, ale já teďka vystoupím a jdu jí ukázat. Rilly, děláš si srandu, to nevím, jestli dáš Rilly. Ona jsou úplně tocí, ona jsou úplně otocela. Pomoc! Ale teďka už je snědla. Já jsem mrtvej. Ty jsi chodil po zubech, to jde, to chci taky zkusit. Pozor, jde po tobě bouchá, ona je sní. To je fakt super bouchá, běž to zkusit. Mám jí chodit po zubech? Jde po tobě, je po tebou, po tebou, po tebou. Počkej, já budu chodit po zubech, já budu chodit po zubech, au. Rilly, to nejde! Moc nechodil po zubech. Musíš opatrně. Když mě hned zabila Telegram máha. Musíš být prohráč. Ona hnedka tady vedla. Prohráč znamená jako, že prohráváš. Ne, že jakože jsi profesionální hráč v tomhle. Ona stojí na místě, bo... Zase ona si spadl. Asi... Zavolej loď! Bouchala! Jak zavolat loď? Ečkem, o můj bože, ty jsi mohl zavolat loď! Ona jde po mně, dívejte se, jak je na mě nastavená. I jako jo, oveska si asi tě chce zabít, jako tahle Elgrand máha. Teďka ubydám fakt hodně, čumte na to. Podle mě jsem chtěl chodit, protože to je holka. Počkej jo, sem se nedostane. A fakt hnusné oči, no sem se nemůže dostat, hlavně tam máte ještě ty lodě dole. To je dobrá taktika. To není úplně taktika, to se stalo náhodou. O můj bože, ona po nás. Na hlavu. Rychle. Teďka to můžeš zkusit. Jo, jsem na Elgrand máha hlavě, koukejte. Vidíš, ty jsi si osedla. No neví, co dělá, ty vidíš. Oho, já jich zabiju takhle z vrchu. Pojďte jí zabít. Já jí střílím. Pojď dávat ten level val. Elgrand máha je s tebou kamarád. Ne. O ne, no tak teďka nevím, jestli přežiješ. Ne, počkej, na tě se, ne, neumři. Já se snažím. Oh. Ale po mně. Ty žiješ, jak ty jsi to přežil. Počkat, musíš skákat mimo ty zuby, ale už jsem umřel. Chce ulovit bouchala. 73 000, takže ještě tohle a jedenkrát. A proč je tak těžký ji zabít? Víckrát. Dvakrát dokonce, ne? A jo, jde na půlkrát. Teď je pod lodí, pozor. Pozor, bouchá, kam tě ustřelila. O můj bože. Ona mi tu loď úplně odpálila. Jaká se Elgrand máhy dost bojím, co dělá? Ona skoro chce zvlát celou tu velkou loď na si hlavní. Já to vidím. Co jako dělá? Ne, já jsem mrtvej. O můj bože, já začínám batovesky se ti vyzvednu a jdeme na blízko. Nenecháme si od ní takhle ubližovat. Chceme jí fakt na blízko. Já to vidím. Jsem tady, skákej. Já na ní ještě vidím, ale. Tak jdeme jí ukázat, jak se to dělá. Přece se nenecháme takhle. Kolik tady těch lodí. Přece se nenecháme takhle šikanovat od nějaké hloupé ryby, když ryba jako patří do file a ne na to, aby ubližovala lidem. U tam musí stát suse, Elgrand máha. Ona je docela silná. Tak já se musím otočit a útočíme. Ona celou hlavu má venku úplně. Jo, teď střílejte. Ty budou strašně moc, 15 srdíček. Jako já ji taky beru hodně, super. A to kde po komeň, nevidím. Asi je po mně, ne? Ve vodě, jde po nás. Střílej. Tak nějak hlodá tou hlavou. Kde jako sakra? Podle mě, když odejdeš, tam je, když odejdeš moc, tak ona půjde do vody. Ona je úplně hloupá. Jo, to je pravda, musím být asi u ní blízko, aby se nešla schovat pod vodu, no. Hej, nechte ji na mě, dívej. Kdyby to šlo, tak počkej, brokovnicí. No, no, to asi pokom jde po mně, ne? Ne, po mně. Dejme jí, co proto té hloupě. Elgrand máha. Musíme být blíž, aby ta brokovnice fungovala, to se po mě oplatí. Jako jo, ta brokovnice je fakt dobrá, tak počkej. Jde po tobě, o můj bože, ona nějak vystřelila po něm. Zase? Umřel milion klapů. Mě furt zabijí. Počkej, ona je pod lodí. Jak mám být blízko, aby ona je v lodi. Jak mám být blízko, aby ta brokovnice dostřelila? Brokovnice, takhle dostřelí, ne? No asi jo, aby nevystartovala po nás, tak já zkusím to AKčko radši. Pozor tam vzadu. Jasně bojuju, kde bacha, už jsme vzali polovinu, let's go. Chce
já by byla takhle blízko. To je jako dobré, že jsi takhle blízko, to je po mě nejlepší, no, můžeš to brokovnicí. Já jdu taky brokovnicí, A to není asi, je to akácka. Můžeme takhle do toho boku, tam to bude brát fakt hodně. Tak, Elgra má dostává. Tady do toho boku, jak má tu pusu. Já střím se zadu, tady. Já jsem do zubu, jibo hodně bolet, on se jako tací. Mám stačí akorát držet střílení a mám se automaticky přebíjí a všechno. Po kom jdete? Ona se ponazila, ona jde po, tady. Teď porylim. Jde po mně, já jsem návnáda furt. Ona se oblíbila. Já nevím, proč je pořád po tobě rily, ale musíme jí zabít. Dobře se každý sníst. Už má 50% životu, 50%. Pomoc! Rily pozor, rily pozor, rily pozor! Ne, ne, teď ta brokolice moc nebere, musíme jít trošku blíž asi. Pomoc! Ok, jdu blíž, ovecka si jdu blíž. Já se Elgra máhy nebojím, Jsme se zadu té hlavy, tady je to v pohodě. A tohle už je dobrá. Tak vlastně jak úplně divně tací. Ne, Rily, pozor, ona potom vystartuje. Rily, odjeď, Rily. Ne, za... Já jsem to říkal. Ona se mega divně kloutí, ona má se hodně svalů. No právě, když se takhle začne kroutit, tak ona se připraví, aby mohla vyskočit po vás. Kde teď? A to já skočit po vás, já bych ujel, by to bouchala. No, tak jsme neujeli. Ona byla hned pod náma, jak jsem jako dostala. Možná si nemusíme brát ani ten armor, já se beru jenom zbraně. Pojďte za mnou tady dolů. Ty umíš plavat i bez armoru, Veska, jak to děláš? My stejně neplaveme, my jsme jen v lodi. To je pravda. Oh, on je tady. Pozor. O můj bože, Rilt, proč jsi s tím malým člunem a ne něčím větším? No to je rychlejší a hbitnější. Počat, koukejte se, já vlozu té Elgra máze na hlavu a budu po ní chodit. Vidíte to? Co ta Elgra máha dělá? Co jako sakra dělá? No, tak to snad, ne, pozor, nás úplně rozmáčkne. Ona nás nesežere, ale nesežere nás. A mě převrátila. No, podle mě sežere. Dobrý, minuli jsme jí, nebo tam bezvednou. Já mám člun v pohodě. Počkej, Oveska, si běž na chvilku řídit a já zkusím chodit a Elgra máze po hlavě. Tak jo, jde se tady, počkej, tak uslaze, já jdu sem. Uslaze. Sorry. Dozadu a já jí zkusím skočit na hlavu. Najdejte, tak musel. Tak, dobrý, ne, teď to nejde. Oh, ne, tak počkej, pojď znova, nastup. Zezadu musíme přijít. A jak jsem byl předtím, to dávalo mega ne, damage. Ona jde utocit. Počkat, dobrý, já si stoupnu na hlavu, budu střílet do hlavy. Oh ne, to je strašně těžké otáčet se s tím. Počkej, teď já půjde pod nás. Pluj rovně, dělej. Jde po tebou. Oba dva týme. Kam jsem odletěl? O můj bože. Pojďme zebrat. Jo, pojďme zebrat, on mě odpadal mega daleko. Tady je, zepředu, počkej, já ho vidím. Ne, on je pode mnou, taky. Tak nastup. Počkej, já už jdu, dobrý. Hlavu má uleleha. Já střím po ní, střílejte paní, teď po ní střílejte. A já jí skočím na hlavu jako předtím a budu tam chodit a budu jí zabít. Já si chci znovu osedlat, teď to pomoc! Půjde. Teď to půjde, počkej, teď to půjde, o můj bože. Já jsem odlítl, pomoc! Teď je zlou nohama. Ne, my taky sejme. O, ona mě ostřelila úplně kam pryč. Ale přežil, já nechápu, jak to děláš, že takhle prostě odpálí tu loď několik kilometrů daleko. Právě mi odpálila třeba až na ten protější druhý konec lodě. No mě taky, chápeš. Víte, co si musím koupit? Asi laser, jako ten laser se jmenuje cool, jakože když ho máte, tak jste cool. Tak já se ho prostě koupím, ne? No za na co dělá, když se cool. To bude jako nějaká cool zbraň. A za že bude obírat, no. Je to cool laser a už ho mám, co dělá. Wow, on střílí lasery. Kolik dává demi, se hned u lody. Můžeš to zkusit, kolik bere srdíček. Můžeš zkusit sejmout teďka. No, bože, on bere, do headshotu bere jenom kolik? 30, to je docela slabý. To je mega slabý, ale nemusíš ho reloadovat, ne? A bylo to dražší než to akáčko. Bylo, jak je ta Elgra máha velká. Ty to nemusíš reloadovat, ne? Musíš mít jenom 35 střel, já jdu dolů a vás jdu najít. O, ne, ne, pode mnou. O můj bože, to jsem neudělal moc dobře, chytře. To bylo rychlý, bouchala. Protože je furt po mně. Umři Elgra máho, do ní. To se nezabije, města. Co děláš? Rel, když půjdeš hůru nohama. Ty se převrátil. Chceš nastoupit ke mně? No, teďka tě podle mě sejme. Prosím, nebo já budu do vody, tam nemůže jít po mně, pod vodou. A může jít po tobě. Nejde teďka po tobě, pod vodu. Já jsem umřel. To je Rilly, aha. Rychle. Já si vezmu znovu vybavení a běžím. Jsem sebral Rillyho. Ty jsi umřel? Já jsem možná umřel. Nechci se o tom bavit, prostě zabila Elgra máha extreme level, chápeš? No teďka jde po mně. No tohle je hodně extrémní, ale už jenom 31 tisíc. A dneska si běž blíž, až pomůžu střílet. Je zlou nohama. A to je krásný. Wow, kde to bylo těsný. Dívej se, je tohle dostatečně blízko, já mám pocit, že nás sejme. Bouchal si z lodě do ní se. Teď po ní střílim, no. Já už taky do ní, střílim jí do ocasu. Je teď někdo z lodí, komu můžu jít chillovat? No jako klidně ke mně. Máme kam od srdíček. Tak jdu ke Kidovi, já jsem teď s Kidem. Já jsem nejlepší z jede, co jde mi zabil, mám 27. Počkej, tak já ji přivedu k vám. Už ji sundáme. Tak já bude utocet. Počkej, ona útočí na nás. Jde po vás, bacha, bacha. Blíž, běž blíž.
Dobré, jasně vypočítal. Jako ten laser je docela rychlej, takže možná má nějaký výhody, když byl nejdražší, ale nevím. No podle mě dobré damage na také rychlej. Jako asi jo. Třeba jak ta brokovnice. Ne, jsme 24 tisíc, to už si sundáme. Počkej, brokovnici můžu střílet i já, je to trošku těžší, ale. Kdo se teďka je mob? Jo, Elgrand má už musíme dorazit. Já zabiju Riliho. Ty krásy má mega málo. Ale podle mě třeba takovej baby Elgrand Maho bude mega lehký, protože takový jenom miminko Elgrand Mahovský. Jo jo, i to předtím bylo ten baby bloop strašně lehký. Mě zajímá normální Elgrand Maha, to je tohle extrém Elgrand Maha. Já nevím, to podle bude mega giga Elgrand Maha, ty normální. Já vůbec nevím, kolik tak může mít jakoby životu. Teďka ji ubíráme. Teď bereme hodně, já budu používat ten laser, on je hodně dobrý. Baby Elgrand Maha, o ne, co? Utíkáme. O, tak to se nemohl tušit, že se stane. Oni umřeli, kdyby jsme lepší. No jsme, já jsem říkal, kdo umře, tak je nutr, nějaká nehybná, já bych zdál. Je pod náma, ne, není. Ovecka si ještě fakt trapný. To nešlo. Neurážíte se, my jsme jeden tým. Lidi versus morský zrůdy, chápete? Nemůžeme se urážet. Mám s tebou, tak já půjdu s tebou, tam jsou dvě místa a budeme se držet. Je to ano, Ovecka, tak se ukážu, Ovecka teďka, no. Já jste se jí couhat vždycky kousek hlavy, to je pak dobře střílím. Jako ta Elgrand Maha je připravena jít zabíjet, kdy já si přebiju a jdu jí totálně dorazit. Jedem. Tohle už zničíme. Jako už bude za chvilku mrtvá, nevím, co si myslíš, že má šanci. Nemá proti nám šanci, nemá. Víte, tak kde je ta Elgrand Maha? No tady přede mnou. Kde je? U lodi, a už mám málo. Dobrý, teď ti sundáme. 8000 to už dáme. Putal si na vás, abych jel plec. Já jedu. Teď už ji totálně zničíme. Dejte co proto. Nepočal, ne, pod náma trošku, odjeď. O můj bože. 7500. 6000, 6000, musíme dorazit. Dorazíme tu hnusnou Elgrand Mahu, dejte co proto. A ne. Ona za zabila. Ona vás odpálila. Ne, my ještě žijeme, ale asi nevím jak dlouho. O můj bože, pojď na tu loď, Ovecka, si pojď tady na tu. Tohle pod ní, nebo jakože naopak té lodi. Dělej, nedělej na tuhle pojď. No já do plec. Kde běž blíž ty Elgrand Maze, ne? No tak jo, ona zabije. Ne, tak dál, já se jí snažím zabít. Ne! To už ničíme, ne, tak nezničíme. Já už jí dorazím, ona je zabila, já tě pomstím, Ovecka, Sereli, já vás pomstím, oba vás pomstím. Tak to už mám strašně málo, to musíte dát, já zkusím tady střílet. Jo, kde pozor? Kde? Wow. To nás jako všechny myslíme na konci. Ne, to není možný. On má tak málo hápek. Jo. Tsunami. Už bude. Jo. Co, tolik peněz? Oh, z ní bylo strašně moc peněz a jdu proskoumat její mrtvou. Aha, pokaždé vy, když umřete. Já jsem dostal 2700. A k čemu jsou peníze? Vůbec nemám ponětí, ale když umřete předtím, než jakoby umře, tak vám to nic nedá. Mě to ještě v životě nic nedalo. Hej, pojď se potopit, bouchala. Co? Elgrand Maha i Bloop? Aha. Klasický, oba dva jsou klasický. Jak jsou tady dva najednou? Jak to máme dát? Já potřebuji ven, tady je loď. Já nevím, to je asi nereálný, ne? Tady Elgrand má normální a Bloopa nevidím. Teďka ne, Bloop je ubouchala. Uhra se ten Bloop. Oh, okej, on vypadá mega nechutně. A jak vypadá Elgrand Maha? Dva naraz, myslíte si, že dáme dva naraz? Tak můžeme to udělat, buď budeme všichni bojovat s jedním, nebo uděláme, že dva a dva, že každý zabere někoho jináčího. Já bych to vzal jeden po jednom, jako za to není dva bed. Dva, nebo jedna ve dva, ale stylová dva. Bloopa, ne? Ale podle mě bude nejlepší strategie, když každý budeme mít svoji loď a on nebude vědět, po kom má jít, to budeme plavat dokola a budeme po ní střílet, takže si pojďte každý pro svoji loď. Čtyři lodě. Jo, čtyři lodě a prvně půjdeme třeba na Bloopa, protože je slabší. Tak Rile, vezmeš si svoji. Jo, já se vezmu tady to vzadu. Oneta, to spustím za loď. Bloopy, pode mnou! To jsi ještě nedělal, jak se to dělá s těma loděma? To přijdu tady, jak se byl tyky, jde? No musíš mít tam loď a to když tak spustí z dolu. No nebo můžeš skočit tady uprostřed. Je tady uprostřed souveska, si můžeš si hned vzít tady uprostřed. Ne, blu. Tady úplně zničená, ona je ponořená. Pozor, tady Elgrand Maha. Tak mi ten zelen po Bloopovi. Já jdu taky po Bloopovi. Ty ho domzelele. Ne, už jsem mrtvej. Já se snažím zbavit té Elgrand Mahy, ale vůbec to nejde. A kde má Elgrand Mahu, já jí odstlasím. Wow, to je živo. Všimli jste si toho. A vlastně si musíš si zavolat. No, tady já nevím, jak se to volá a už nám podle mě došly všechny lodě. Nepozle se kouknu, jsem nějaká celá na straně. No tak já se beru ten raft jako hnusný, ale nevadí. Jedna je tady u Elgrand Mahy, ale tu bych si radši nebral. Jdeme tam prvně po Bloopovi. Prvně pojďte po Bloopovi. Jdeme zničit Bloopa. Já mám taktiku, dívejte, já jdu bombe. A za to bude Elgrand Maha bouchala. Já vím, právě to bude hodně těžká strategie. Já jsem po Elgrand Mahe teďka. Pojď asi spíš na to Bloopa, nebo ona půjde po tobě, Elgrand Maha a po nich Bloop. Já vůbec nevím, jak to udělat. Tak můžu já z
zatím střílet po El Gran Mage a vy se na Bloopa soustředíte, aby vás nesejmula ta El Gran Mage. Jako, ale když teď jsou obě zároveň, kolik tady bude jako ryb zároveň? Tady je konec světa, do čeho to narážím? Co, tam končí jako to moře, já nevím, jak je to moře velký. Pomož mi. Asi jo, já jsem trošně blízko k vám, a i tak jsem tam nemohl jet. A mám jako moc srdíček. To zvládá sná, on je pomalý ten Bloop. Ten Bloop hodně dostává, El Gran Mage taky dostává ve skase docela dobře, dobrý. Tak to je dobře, taky tady po ní střílím. Tak, musíme zabít Bloopa. Myslíte si, že potom, jak zabijeme jakoby Bloopa a El Gran Mage zároveň, tak tady bude zároveň El Gran Mage, Bloop a třeba ještě nějaký nový mořský monstrum, třeba Sea Eater? Ne, Airfam. Pane, Sea Eater? O Sea Eaterovi jsem ještě neslyšel. Sea Eater je co? To je ta kostnatá dlouhá věc? Ne, Sea Eater je přece takový něco, co vypadá jako Bloop, ale chodí to po dvou nohou a vypadá to mega nechutně. To fakt? No a tak to nevypadá na hladina, ne? Nebo umí? To teda umí, kida, doufám, že se to pro tebe nepřijde. Tak já už čilím potom Bloopákovi, on pořád plave dál. Kam se jako myslíš, že odplave Nubák jeden? On plave za mnou, dívej. On to celou dobu za velem, ale mu utíká. Nego plave za mnou, nepřibližuj se moc. Tak, umři, dostává! My ho zabijeme. Už má mega málo, El Gran Mage také. Já jsem mu SMGčko. El Gran Mage má jenom o 6 tisíc, co jsem mi ubral já. Má 69 tisíc, to je mega vtipný. Škoda, že se tady nedá koupit nějaká lepší loď, to bych mega ocenil, že tady byla nějaká lepší loď. Třeba nějaká ta armádní, že jo, s dělama. To je jako giga, a nevím, jak se dá spawnout. Co? Kde jako je role? Třeba za Robux, kdyby tady byla, tady se dá zatím koupit jenom jakoby několika násobek, jako třeba plíc a nebo peněz, což je podle mě zbytečný. Jo, to je právě k ničemu, no, to je nadechání pod vodou. Tak, Bloop už má jenom 20 tisíc životů a za chvilku bude po něm. Umři, Bloope, umři. El Gran Mage 66 tisíc, au! Myslíš, že ho sundáme? Už má strašně málo, že? Ej, ne, bohle, jsi přibližil až moc, co děláš? Tak ho vedeš ty, ne, tak ho je bolel, ha? A ne, potom jede, jde po tobě, dávej si bacha. No a co děláš, jsi to pokazil. Jako sorry, ale Bloop už bude mrtvý, oveska si za chvilku ti jdeme pomoct. To je dobře, já jsem se tak trošku vykolejil, ona mi sejmula. Vykolejil na vodě, to nejde, vykolej se na kolejích, Ale to je El Gran Mage, má není dobrý. Ne, ta je u mě, já jsem úplně jinde než vy. Co tam je vzadu? Co tam je, Rele, co tam jako je? Vidíš to, já nevím, co to je. Počkej, co tam jako je, já to vidím, tak já se tam jdu podívat. To je opouté. Uni! Nebo to kazíš, co děláš? Utec! Pomoc! To seš ty, oveska, si to je oveska s El Gran Mage. No to seš ty tady vzadu, Rele se ptal, co to vzadu je, to je El Gran Mage, Rele. No tak mi pomož. Po mně jde Bloop. Ubral jsem jí 10 tisíc sám. Kde to je dobře? Jdu ti pomoct, jdeme do ní. Ty jsi s tom členem vzhůru nohama. Bohužel, mě to převrátilo. Tak střílíme po ní. Umři, El Gran Mage. Umři, ty trapná El Gran Mage. Bum. My zabijem Bloopa, dívejte. Nemu dám mega damage. Ne, co tam je, si zastavila loď? To jsme pozval ten laser, bouchala. Protože jsem se ho zapomněl vzít, takže musím použít ty zbraně. Je tady i Bloop jako. Jedem. Tak já zkusím se mi trošku i Bloopa, aby se nabral ty body za to, že jsem se mu všechny. Tak pojďte teď všichni zároveň do Bloopa. Počkej, potom je pozor. Pojďte všichni zároveň do Bloopa. Oni jsou u sebe. Já budu mezi tím střílet po El Gran Mage. Po sobě. Ne, ale jsou u sebe. O můj bože, Rile, pozor. Se sjedli navzájem. O můj bože. Rile, pozor, Bloop bude mrtvý. Pozor, El Gran Mage. Ne. Co se tady děje? Pomoc. To spolu Bloop a El Gran Mage nebojují, myslím, že se nemají ládne. Bloop je tady ze spodu, Bloop je tady, kide, pozor. On je pod vodou, už vykoukl hlavou. Kirili. Rile umře. Rile je v pasti mezi El Gran Magem a Bloopou. Utíkaj. Oni jsou hned u sebe. Ne, ona jde po mě zase. Jo, dobrý, jdu si pro svoji loď. A Bloop jde po mně. Počkej, kide, ho zabiju, kide, pluj, Bloop už bude mrtvej. Bloope, umři. Zachráním tě, kiďáku. To zničíme za chvilku. Bloop tam netrefil, to je útokem. On je pod vodu, noob. Bloop dostává, Bloop bude mrtvej za 3, 2, ne, pozor, ne. On má sedla, El Gran Mage. A Bloop je už mrtvej. Mě se žrali oba zároveň prostě. Zabili jsme toho Bloopa, už jenom El Gran Mage zbývá. No, tak Lily, já jsem mrtvej. Počkej, fakt možná dochází lodě, a tady jedna je. Že jo, no tam je strašně těžké, musíš se brát ty moje žluté čluny. Jako já si vezmu tady tuhle, ona je nějak trošku nasuchu a jde se s ním ne. Bloop se znova objevil. Jak jako objevil? To máme dělat, máme zabít zároveň. Asi najednou. Ne, musíme hlavně teď zabít tu El Gran Mage. Pojďte hlavně dorazit tu El Gran Mage, ať dokážeme zabít ne, oba. Ne, ty musíš zabít El Gran
Grand Mahu i Bloopa na jedno, protože oni se, protože Bloop se teďka spavnou znova. Počkej, tak musíme jako je nahitovat oba stejně. Tak pojďte všichni se čtyřma loděma, plout okolo nich. Nebo můžeme zkusit zabít El Grand Mahu teďka, aby umřela. A co je za hloupost? Já už tam jdu. No je to El Grand Mahu. No taky nechápu. No podle mě musí zabít oba ty bose zároveň, tak pojďte všechny nahitovat. Tak jde pazar. Pojďte všechny nahitovat jenom na trošku životu a pak je zabijeme zároveň. No je to El Grand Mahu, tam můžete Bloopa mezi tím. Jo, my hitujeme El Grand Mahu společně s Kidem, tak vy běžte jako tým proti Bloopové. Oveska, tak můžeme spolu na Bloopa, má jenom 50 tisíc. Tak jo, tak počkej, já se nechám zabít. Máš nějakou loď? Ta El Grand Mahu má full výzvatu nesmé. Jo, to je pravda. Já mám loď a nevím, jestli se dostanu k lodi, protože ten Bloop mě jakoby odhání pryč, tak můžeš dojet na člunu a pak jít ke mně. Nechceš pro mě dojet? Oveska, si o mě ten Bloop honí, já nevím jak. Prosím. O, můj bože, já nemůžu, chápeš? Proč? Dojď pro mě, to je mega těžké. Počkej, já se takhle vyhnutá tomu Bloopovi. Ne, ne, on mě zabije, přijdeme o další loď, oveska si. Tak pro mě dojet. Jak to zase nemáme lode? Já nevím, oni jsou všichni v tom oceáne potopený. Jako tam lodě žádný nejsou, asi fakt tam nejsou kidy, já jsem žádnou neviděl. A nejde nějaké spavnout? To fakt nevím, počkej, oveska si, budu tady, pojď napříč lodi, dělaj. Co přijď? Skákej dolů. A, už tě vidím. Kolik tam máte slunu? Oveska jsme jenom 2 kg, hehehehe. A protože ono to nešlo, protože vždycky jsem umřel předtím. Pozor, tady je Bloop, já vidím. Střílej, jdeme do nich, jdeme zničit. A jo, po sobě. Pokud mám střílet teďka první. Po Bloopovi, my dva jdeme do Bloopa, oni do El Grand Mahu, takže je zabijeme tak ve stejný moment. El Grand Mahu, a jo, Bloop je tady netka. Ty kráso, to je extrémní, že? Počkej, tak musíme počkat, se vynoří zase. Musíme zabít se ve stejný moment, aby jsme to zvládli, jinak to nezvládneme, to jsem nevěděl, že musíme zabít ve stejný moment. Já taky ne. Oba dva nahitujte se na 200, pak je zase k sobě a rozcílíme. Já jdu po Bloopovi teďka a potom i po El Grand Mahuovi. Tak když bude ve vodě, tak můžeme střílet i po El Grand Mahu. Jako jo, ale vyběžte spíš po El Grand Mahu, my se dneska sem půjdeme po Bloopovi, protože Bloop má méně životu, takže bude lehčí zabít. OK, to je dobrý nápad. No já nechci, aby po mně šli oba dva, ale oni to jedis nechce. Kde naháně tak, aby jakoby šli furt za tu a měl hlavu nahoře, prostě pomalečku jezdi. Hej, kam zmizel ten Bloop? Dívej, to je dobrá taktika teďko. Počkej, my na sebe nalákáme Bloopa, dívej, Bloop jde po nás. Ne, on to pokazil, epocha to pokazil. Bloop jde po nás, půjde Bloop, počkej, koukej, oveska se jako na sebe nalákám, já jsem musíme pro. Musíme nějak rozdělit. Dívej, a jedem, pomaličku. Teďka mají zavku stejné HPčka oba dva. Pomaličku jedem. Viděl jsi ho? Viděl jsem něco, ale nevím kde. Tady někde, tady. Bloope, kde pak seš? Kde, já ho nevidím. Tady byl. My to máme mega hitujeme, aby nic neděláte. My máme mega taktiku. A ne... no, tak my se snažíme. Nechoďte za náma, nechoďte. Počkej, jde Bloop? Ne, není. Je hnedka vedle něho je Bloop. On je vedle El Grand Mahu, jako mám nalákat na sebe a to tady přepluju nahoře. Střílej po něm, třeba nalákáme. To nejde. O, počkej, oni se zasekli do sebe, oni se snaží sami sníst asi. Počkej, pozor. Ne, mě to zkazilo, kde. Tak vy jste se odsekli. Dobrý, už pro nás půjde Bloop, můžeme ho jít zabít. Počkej, on je pořád pod vodou, jako máme zabít. Může... No je, dívej se, oni jsou jakoby hnedka vedle sebe takhle. Tak jdeme do nich. Já budu pomalu couvat a střílejme. Tak já střílím po Bloopovi. No se přiblizlo. Teďka mají stejně. Tak budeme střílet. Tak máme Mahu. Já vím, teď jdem. A potom se musíme domluvit, kde zabijeme, jo, musíme najednou. Teď pomalu kde a jedem. Tak ten Bloop má pořád ostelezovaty, opět ty zizovatu mín. Tak mi pak na chvilku počkáme a pomůžeme vám. Mám jako prostě jenom pomalu couvat a budeme mu dávat damage. Jo, tak to dělejte, tak to děláme i my. Jo, to dáme. My to mega rychle mizí, hlavně ale ten tomu Bloopovi ten lezle mega silné. Hej, kde použij shotgunu, to je lepší. A jo, možná El Grand Mahu je mnohem silnější než ten Bloop. Kde použij shotgunu, jo? Božky, já to vezmu. Tak, no to dávám 25, dáme zaplaj. Mě to dává 2000. Oveska si říkal, že tam to moře jako někde končí, nebo nemůže se stát, že mi prostě nepůjde za chvilku couvat? No právě mi se to stalo, já jsem jakoby jel a najednou jsem nemohl někam jet dál. Kde zatáčej, musíme zatáčet, pomalu. A to bylo docela blízko lodi, se už to stalo. Jo, nesu vám dělat! Zatáčejte. Že to bylo hnedka tady, dívej se. Já nemůžu jít ven. To je hnedka vedle naší lodi, zkusit někam pryč, my jsme seknutí, počkej, tak po něm můžeme střílet, ne, co děláš? On mě zabil. Co tam vyvádíte, fuk. Hej, kde, no teď musíme hitovat, ty musíme, ať užijem ten damage. Jo, pojď rychle do lodi. On mě zabil, chápete? Počkej, to se dá takhle zavolat, ne, ta loď nedá, tady fakt není, no. Vy nemáte žádnou lapu. Kde jeď? Ne, to nejede. Musím jít na tyhle čluny, tak to je pěkně k ničemu. Bože. Řeď. On nic vám dělá, když to nejede. Já taky nevím. O můj bože, my jsme ho převrátili, super, tak pojď do jinýho. Tak další lodě na nic. Já nemůžu ven.
ten! Ne. Ten tady slun. Tak počkej, pozor. Teď. Pak já dám. Plujem. Jdeme zabít Bloopa, vy zabijte Elgrand Máhu a zabijeme oba zároveň ty nubáky. Co je tady zalot? Nějaká zasekla. Jo, to je rozbitá. Ten Bloop byl tady a Elgrand má na druhou stranu. Tady jsou nový lodě, vidíte? Počkej, tady je Bloop a kde je Elgrand Mágia? Kde Bloop oveska si vidíš, ho? U nás je. Kdo ví, kam zmizel? Tady jsme my a dívejte, to je Bloop u nás. On byl u té stěny, ten náš Bloop. Za náma, otovte se. Dozadu. Vy jste slepí. Na levou stranu. Oni říkají, že u nich, tak já nevím. Vy jste slepí, teď my jsme tady. Jo, ale ty nejdeš k ním. Co, a kde oni jsou? Vy o nás jedete. Co, a jo, oni jsou tady, dobře, tak my jdeme do Bloopa, vy se najděte Elgramáhu. Bloope, jdeme si pro tebe. Já nevím, kde je, možná někde tady. Tady je hnedka, o můj bože. Ta loď je pomalá. Kde jsou si tohle loď? Ona nejde takhle couvat, no tak to je na nic. Co mám dělat? Něco jinačího, než tady takhle být. Dobrý, střílej po něm, já pomalu pojedu. A ty po něm střílej. Já nemůžu střílet dozadu lasery, ale. Já nevím, kde je Elgrand Mágia. Počkej, tady jsou lodě, tady jsou dobrý lodě, ale počkej, vyskoč, rychle pojď do téhle, dělej, pojď. Moc bojat jsem dozadu. Tohle se zrovna dala zvednout, ale jediná tam byla v pohodě. Tady další, ono se to možná už vrací. A teď půjdu udělat to, že budeme takhle hezky pojedem pomalu dopředu. O, kde je Bloop? Tady byl hnedka pod náma. A já chci prostě dělat to, že takhle pojedu pomalu před ním, dobrý, a budem couvat a budem do něj střílet. To kde je? Já vůbec nevidím. Bloope! Musíme po těch slanách, my jsme byli u nějaký slané. Jo, to je pravda, on podle teď neví, kde je kdo vůbec. Dobrý, couvám, můžeme střílet. Výborně, tak teď. Tak já se otočím, ať to jde. Dobrý, let's go, máme ho. My za chvilku toho Bloopa budeme mít dobře nahitovaný, mám ho zase v dobré pozici. No a my nevíme, kde máme Elgrand Máhu. No nám zmizel Elgrand Máha. Jak vám mohl zmizet, to musí po vás. Právě to je mega velká ryba, možná půjde za chvilku po mě s oveska, jsem nebo já nevím. On se nás bojí, podle mne. Vy jste někde musel objevit. Jako možná fakt se bojí, já nevím, musí to na sebe nějak vylákat, tak Bloop už má mega málo. Není se nedojistane to odsánu plné. No i to je možný. Jako tady u nás je fakt jenom ten Bloop a nic jiného tady nevidí. No já pluju a tady nikdo není u nás. 31 tisíc máme 15, tak to musíme potom nějak, nevím, necháme ho žít. Jo, necháme Bloopa žít na 200 životech. Ne, pomůžu. Ne, bych mu nechal tak 1000, pozor. Nezabij to, radši najděte Elgrand Máhu. Ne, to je pauta. O můj bože. Radši běžte najít Elgrand Máhu, počkej, nejde ten Bloop po vás. Běžte k tomu blíž. Jo, jde po nich, musíš jít dopředu. Ok, tak, jdu po něm. Čekáme pod ploutví. Tak on se otočí, jde po nás, dobrý, můžeme pomalu couvat. Nevidím ho taky toho Elgrand Máhu. Nemusí někde tady, podle mě bude tady. Tak jde nahoru, pozor, ujeď trošku. Dobrý. Oveska si mi toho Bloopa zabijem úplně levou zadní. Pak musíme dorazit Elgrand Máhu a zabijem obě monstra zároveň. Musíme zabít oba dva najednou, nemůžeme ho dorazit. Hlavně ho nedolazujte, nech tomu psát 3000 nejmín. Právě, třeba 1000, 2000 a tak. Ty krásu, kde je? Dobrý, a Bloop už bude mrtvej. Bloop už bude mrtvej! My jsme ho ztratili. To dáme, ten už má šance. Jo, ten už je úplně totálně kůkt. On je NPCčko, je to pro něj over. Tak 5000, tak počkej, necháme mu třeba 2500. Tak jo, tak střílej už jenom ty, ať ho nezabiju. Tak to bys ho nezabil, můžeš střílet taky. Kde je ta Elgrand Máha? Počkej, střílej ještě chvilku. Já nevím. Střílej, tak to nemusí být přesně 2500. Ok, tak jo, tak počkej, tak už bych přestal teď. A počkej, tak teďka mu necháme takhle. A teď musíme dorazit Elgrand Máhu. Kde je Elgrand Máha? Pojďte ji najít. Oveska si najdeme to, my oni jsou noobové. To nevím, taky kam se mohla skovat. Já ji najdu, prosím, já to tady propluju a Elgrand Máhu hned najdeme. My jsme byli tak OP a se přestala hýbat. Oni jsou u nás. To je Bloop. Tady je Bloop a Elgrand Máha bude bez tak někde. Kde by mohla být? Tak to moře je hrozně velký. Jo, je. A ta Elgrand Máha. Jo, ten Bloop jde za náma pořád, okej. No, můžeme jít víc doleva. Potom jsme byli někde u stany, jako kousek. No a ty máš roh a vidíš ho tady někde. Já ho tady nevidím v tom rohu, jdeme pryč. Taky nevidím. Podle mě ten Bloop bude tady tím směrem, nebo spíš ta Elgrand Máha. My hledáme Elgrand Máhu. My se na něho díváme, nic nevidím. Co je tohle? To je ta naše loď, aha. Není to počkej, vy se můžete dívat i pod vodu, nevidíte něco pod vodou? No můžeš, normálně jako by se pojáš po tu hladinu, já jsem se díval celou dobu. No to hledám hrozně dlouho a nikde. Jako myslíte si, že Bloop se pokadil strachy a odplul? Ne, Elgrand Máha se pokadil strachy. Mám Elgrand Máhu! Kde? Nemáš, a jo máš! Tam vzadu, jdeme nalákat k té lodi. Tak si najdete však Bloopa, my jdeme zabít Elgrand Máhu. Jo, buďte u Bloopa, najděte Bloopa, buďte u něj. Najděte, hlavně po něm nestřílejte, ale. Jo, nestřílejte po něm a najděte se, protože mi tu Elgrand Máhu nahituje.
Počkej, s ní něco je, ona se úplně vlní a nejde po nás. A kde je Bloop? Jako je nějaká zasekla, pojď nahytovat. Najděte Bloopa, najděte. A dorazíme zároveň, let's go! Bez tebele. Mamo, bože, to je hide and seek tohle. Ona šla za náma, tak to obejte všechno, musíte ji najít, když jsme ji našli. Bez tebele, vy jste ten sněl, jak jsme nás potkali. No, v okolí té velké lodi, jakoby, tak... No, já jdu k té lodi, to je uprostřed, že jo. Tak už bude nahitovaná Elgrama, o můj bože, jako podle mě Silvestka si zasloužíme like za to, jak zabijíme obě ty obří mořský monstra zároveň a nejsme pokakání strachy. Pozor, konec světa! A tak počkej, co, oni už jsou zase, tady je Bloop, nice, máme Bloopa. Tak tady najdete Bloopa, výborně. No tak jdem po něm. Ne, nezabij toho, buďte u něj ready, buďte u něj ready. Jenom trochu. Jdem najít tu Elgrama, máhu vás jim. Ne, nemusíte, buďte u Bloopa, buďte u Bloopa. Ne, o můj bože. Buďte u Bloopa a my tu Elgrama ho nahitujeme a vy buďte u něj a pak ho zabijeme zároveň. Nahituj. Tak jo, dobrý. My mu necháme dobrý. Taky tak 2000, my máme podle mě tak 10 sekund budeme mít, aby jsme zabili. Jo, tak nějak to vypadalo, no, počkej, plu trošku víc dopředu. Okej, okay. Jako my bereme mega moc tomu Bloopákovi, tam spíš ta Elgrama se střílem. Střílej laser, no tak bum. Ještě 20 000. Možná já zkusím tu brokovnici na blízko. No kde jste vynupová? Hej, obecně si vidíš, že ona ta Elgrama pluje jakoby obráceně, ona má tu hlavu. Vidím. Obráceně, ona nějaká rozbitá. Proto já jsem říkal, ona se tam nějak jakoby otáčela, ona se vůbec nemohla hýbat. To bokuje nám podle mě. Ona má tu hlavu vzhůru nohama, že má oči dole a vršek pusy nahoře. No my jsme to teď nějak bugli, ona nás se zlala, taky se podle mě bugla. Tak dobrý, to nahytujeme. A to je zajímavé, co se s ní stalo. To vůbec nevadí, protože už bude za chvilku mrtvá a vyřešíme její utrpení. Už mám 16 000 umřel Gramáho. My se vem obuje. Počkej, neberte tomu Bloopovi, jo, dávajte si pozor. Na tisíc. OK, tisíce v pohodě. Už stop, jo, nezabijete. Jo, my ještě máme 14 000, pozor. Já teď je včelo. No tak ten ty je zdět pozad okolo. Konec světa. Ne, dobrý, to zvládnu. A buďte u toho Bloopa. To bylo hodně na close. Co dělá? Jo, my jsme u Bloopa. Teďka se otáčí zase. To je hloupé. Ona nějak zrychlila, ne? Mně se nejde hýbat. Vypadá to, že jo, tak jeď. Dobrý, jde to. Tak, zabijem tu hnusnou Elgrama. Máhu 11 000, já jsem potřeboval otočit, ať můžu střílet. To dělejte. Jako rile by se zabili Elgrama i Bloopa sami, Soveska jsem skoro, jo, tak klídek. Zabili jsme právě, vy jste ani nenašli. Ne, já předtím toho Bloopa jsem zabil celý já sám s Kidem. Dobrý, má 10 000, už dorazíme jak nic. To se nestalo podle mě. No tak hitujte, sop. Jo, my se snažíme, jo, chápeš, my už ho taky chceme zabít, 9 000, umři nube. 8 000 už má jenom, jo, tak se připravujte pomalu. Buďte u něho. Buďte ready. Máte to musím vypálit stipe. No protože vy jste ho ani nezabili, vy jste, to byl váš problém, my jsme Bloopa zabili, ale vy Elgramáhu ne. Mám ho teda zabít už toho Elgramáhu? Ne, tak počkej. Mám docela daleko, to dává strašně malý damage. Deda vytal z vody cyklovou styku, okamžitě se sebil jeho přátel a začali úlovek obdivovat. Staří se písně nad mu a povídá. O můj bože, haha. Jeho si a to už je dluhá. Obdivně to zaucí davem. Sasný liba na to, ne ovci a stylisátý, jo. To bylo tak vtipný. Kde neučím mluvit, co to bylo za strašný vtip. Chápete, jako ze, to byla jedna z tykách, to ulovil za 70 let. Aha. Kde to bylo mega vtipný, hej, stop, nestřílejte. To lele do ní střílí. Really nestřílej. Já vím. Počkat, stop, oveska si, stop. Jak já stop, 800. Zabijete. Tak počkej, my dojdeme na 400. Osar ten tady jdeme zabíjet, jo, jste ready zabíjet? No tak jo, tak teďka můžeme. Zabijte! Jo, my jsme to dokázali, my jsme zabili obě mořský monstra. Zároveň! Pohusta. My jsme ti nejlepší zabijáci Bloopu a Elgramách na světě, let's go! No cipi, že jsme. Už je zase moře bezpečné. Jo, přesně tak, moře je bezpečný a vy jakoby teda boucháš, že teďka CZ.